Dobrý den, vítám vás u pořadu OVA, tedy otázky kapky a vody. Dnes si budeme povídat o nejdůležitějším na světě, o vodě. Asi se ptáte, proč si budeme povídat zrovna o vodě. Protože máme za sebou Světový den vody a před sebou Světový den země. A proto jsem si pozval dva členy z týmu Pravník, Sophie a Tonyho. Dobrý den, dobrý den. Sophie, kdybys byla kapkou vody, kam bys cestovala a čeho by se zbála? Chtěla bych cestovat z mraku do řeky, pak do přehrad a až k nám do kohoutku, aby si mě někdo mohl vypít. Bála bych se ale, aby mě lidé neznečišťovali. Tak to je dobrodružství. Takže kapka vody je vlastně cestovatel. Po reklamě jsme zpátky. Reklama 1. Pijte vodu. Tony, kdyby voda uměla mluvit, co by nám asi řekla? Myslím, že by nám řekla, ať ji šetříme, ať nenecháváme téct kohoutek třeba když si myjeme zuby a ať do ní neházíme odpadky, protože voda je vzácná a bez ní bychom nebyli. Tak to bychom ji asi měli poslouchat, protože bez vody dlouho nevydržíme. Vydržte prosím u svých televizních obrazovek, za chvilku jsme zpátky. Reklama 2. Tato reklama je sponzorována vodou. Voda je jediný nápoj, který teče z kohoutku. A teď otázka na Sophie i na Tonyho. Vymyslete vynález, který by nám pomohl šetřit vodou. Sophie? Vymyslela bych sprchu, která by vodu používala dvakrát. Nejdříve na mytí a pak třeba na splachování záchodů. Velmi zajímavé, Sophie. A co jsi vymyslel ty, Tony? Mě napadl kohoutek, který se zastaví vždy, když už voda teče zbytečně. To je skvělý nápad. Možná jste právě vymysleli vynález, který by nám pomohl do budoucna hodně ušetřit vodu. Voda je život. Chraňme ji Šetřeme ji. a nenechme ji zmizet z naší planety. Moc děkuju Sophie a Tonymu za účast a uvidíme se příště. Naschledanou. Naschledanou. Reklama 3. Jsem kapka vody, šetřte mě.